Já jsem při průjezdu do tohoto areálu dostal trochu i husí kůži, když jsem si uvědomil, kolik tady je vozejčkářů a kolik motorkářů v podstatě má tenhle ten problém. To jsou ti, kteří vás sem na dnešek sezvali a kteří připravují ten program. Takže přeju příjemné dopoledne, bavte se dobře, keep respect, to je heslo, které patří k téhle akci. You can only smile. Jara, léta, je to samozřejmě i teda tím nárůstem motorkářů za poslední léta, takže s tím souvisí vyšší počet jejich nehod, samozřejmě ne vždy zaviněny jimi, i ostatními účastníky silničního provozu, ale lidi většinou neví, jak mají pomoct, snaží se podle nějakých starých pokynů vytahovat lidem jazyk a podobné věci, co se nedělá. Proto právě vás chceme pozvat, abyste se přišli podívat, jak správně tu pomoc poskytnout.
to, že chodíme, mluvíme, vidíme, slyšíme, že není samozřejmý. I to, že žijeme, že to je dar. Tak jsem začal najednou ten svůj život vnímat jako s velkým vděkem a velmi jsem se zaradoval, že jsem dostal tu šanci tady ještě zůstat. No a najednou, jako kdyby se mi otevřely dveře ke všemu. Jako ty jedny dveře se pomyslně zabouchly, ale ty ostatní dveře vlastně navídly svoji kliku. Jenom za ní vzít. Já musím teda říct, že tady ty dva kluci z plagiátu rehabilitákem výjimečně neprošli. Oni to zvládli i bez rehabilitačního ústavu. No a Lukáš, to je takovej čerstvý náš pacoušek, který nedávno opustil brány rehabilitačního ústavu. Já jsem seděl v handbajku a vyhrál jsem led balonem, kdo by to byl řekl. Oheň! Oheň! Yeah! Oheň! Oheň! Budeš cítit jeho! Oheň!